Takže jeden z domácích trenérů, Martin Brabec, který dneska koučoval hlavní trenér zápas. Martine, my jsme dneska prohráli s Turnovem v prvním kole jarním 1-4, což je asi výsledkově obrovský zklamání. Souhlasíš? No tak každopádně určitě na domácím hřišti, kde jsme chtěli vyhrát v prvním kole, kde jsme chtěli taky samozřejmě vyhrát a začít sbírat body z každého zápasu. Bohužel nemáme ani jeden. Soupeři odváží všechny tři, když si myslím, že to úplně takhle nemuselo dopadnout. No. Dělal jsem rozhovory s hráčema, dělal jsem rozhovory s trenérama. Shodli se na tom, že prostě pro ně určitě to na 4-1 nebylo z pohledu hostů. Tam se to zlomilo v závěru a ten výsledek, který je ten rozdíl až krutej. No tak jako první poločas tomu nasvědčoval ten výsledek, že byl hodně vyrovnaný, byly šance na obou dvou stranách, skončilo to 1-1. My jsme tam měli nějaký pasáže, kdy jsme byli trošku 1-0. Lepší, 1-0 teda, dokonce jo, opravdu vlastně, takže 1-0. My jsme tam měli pasáže, kdy jsme měli nějaký šance, soupeř tam měl šance, snažili jsme se o poločase klukům říct, že není nic jakoby rozhodnutýho, samozřejmě klasika, že být aktivní, nenechat se zatáhnout a čekat na to, co se stane. Bohužel hnedka po přestávce jsme dostali teda góla na 1-1. Po nějaký standardce, kdy tam vypluli dva hráči přímo před Jirkou, úplně samotný. No a pak to teda bylo zase dál jako vyrovnaný zápas, kdy si myslím, že my jsme teda měli víc těch šancí než soupeř. A stala se taková věc, že byl nějaký sled, nějaký chyb dohromady, nevyhraná hlava, propadnutý balón. Roman prostě nezareagoval nějakým způsobem, zareagoval až teda tak, že jakoby se udělala penalta. Potom už se to nedá dál asi nějak hodnotit, protože to dopadlo tak, jak to dopadlo. Dostali jsme tři slepený góly, respektive dva slepený góly a výsledek jako je. Souhlasím asi se soupeřem, že to úplně na 4-1 nebylo, ale dopadlo to tak, jak to dopadlo. No. Co to znamená pro nás? První kolo, 0 bodů a jedeme do Náchoda? Jasně, no, tak jako znamená to pro nás to, že máme další nějakých 13-14 zápasů. Zkusíme z nich urvat co nejvíc gólů, samozřejmě musíme kvalitně potrénovat, což teďka v tomhle období není úplně jako jednoduchý podle toho, jak je počasí, podle toho, jaký je hřiště. Takže zkusíme pro to udělat maximum, aby jsme se připravili a do Náchoda urvat nějaký body zvenku. Martin, děkujeme, se daří, díky. Není zač, taky děkuju.